Krásný pěkný den, přátelé, celá baseballová komunita. Já vás vítám u dalšího dílu Monday Ballcastu s pořadovým číslem 88. A vy, co se díváte live nebo z záznamu, ale na videu, tak vidíte, že jsme opět tři, což je neklamné znamení, že je tady s náma Martin Werner a budeme rozebírat nadcházející sezonu Major League Baseball. Takže ještě jednou, Martine, vítaj. Děkuju, pěkný večer všem. No a nemůže chybět také Jirka Vlach z projektu Baseball Stát. Jirko, ahoj, jak se máš? Ahoj všichni, mám se výborně, už to máme. Poslední tři dny, vlastně sezona už de facto začala, minulý týden v Koreji, takže o tom se dneska budeme bavit. No a Martine, ty jakožto věrný fanoušek Major League, jak ty už to prožíváš? No, jak to prožívám? Teď probíhají naše fantasy drafty, takže to prožívám hlavně a samozřejmě jsem už se díval na kousky těch dvou zápasů San Diego proti Dodgers z Koreji. Jenom na kousky? No, tak bylo to v pracovní době přece jenom, což je sice krásný, ale přece ze záznamu, že? Jo, ne, tak byly to samozřejmě hrozně zajímavé zápasy, už hlavně ten druhej. Možná se k tomu ještě dostaneme, ale teď nás to teprve čeká. Ve čtvrtek nám začíná liga plným dnem. Všechny týmy se do toho pustí, takže těším se. Co vy? Tak já jako každým rokem jsem našavený na to, že Colorado Rockies vyhraje světovou sérii, takže já to mám jasný. A co, Jirko? Vy to máte až někdy 2032, ne? Nebo kdy to bylo? No, tak nějak, no. Já ale mám Moneyball, víš? Jo, já se těším, Cubs konečně zase jdou trochu nahoru, posilovali docela hodně přes zimu, tak jsem zvědavý, ta jejich divize není moc silná, myslím, že by mohli se dostat letos konečně do nějakého playoff zase. No, to uvidíme. Hele, ale borci, ještě než začneme, tak celá Major League, my natáčíme pondělí večer, žije teďka takovou aférou, že jo, protože Shohei Ohtani a hlavně jeho tlumočník Ipei Mizuhara se zapletl do takového gamblerského skandálu, sázkařského, tak já jsem hledal ten správný český výraz. Skončilo to tak, že Dodgers jej vyhodili a řekli, že vlastně... Prosím, ale ne Ohtaniho. Ne Ohtaniho, ještě ne Ohtaniho. Ipei, že jo, jako tlumočníka, řekli, že vlastně byla to masivní krádež, že ho ukradl o 4,5 milionů dolarů. No celkově ten příběh je strašně zajímavý. My čekáme vlastně dneska, teda pondělí, když to natáčíme, tak by měl Shohei vydat nějaké oficiální prohlášení novinářům. Ale jak se na to díváte vy, na tuto aféru? To by mě zajímalo. No já klidně začnu, já se hlavně modlím, aby to tak nebylo, že Ohtani sázel. Já věřím, že to tak není, protože kdyby sázel, tak to bude opravdu hrozná situace. A ani jako jednak pro Dodgers samozřejmě, by už s tím mají znedávno mimochodem zkušenost s Bauerem, který teď se pokouší o návrat, aby ho někdo přece jenom podepsal, teda skandál z jiných důvodů samozřejmě. A bylo by to strašná škoda pro baseball, protože pokud by MLB pak chtěla být konzistentní, tak prostě Ohtani dostane nějaký strašně dlouhý ban, zákaz baseballu, ale to jsou spekulace a já doufám, že to tak nebude a že Ohtani normálně bude moc hrát. Tak to je můj pohled na to. Já si myslím, že to nebude tak dramatický. Tam jde o to, že Ohtaniho překladatel Ipei sázel na sport, což je v Kalifornii nelegální. Jako v jednom asi z 10 amerických států nebo 11, 12, prostě sázení na sport se tam nesmí a on sázel u nějakého nelegálního zprostředkovatele sázek a dostal se do dluhů údajně až právě postupně na nějaké 4,5 milionu dolarů a pak tvrdí on, že Ohtani mu zaplatil ten dluh, čili z Ohtaniho účtu šly peníze právě na nelegální sázky, jakoby. A to je to, co teď MLB bude šetřit. Jestli to opravdu bylo jenom zaplacení nějakého dluhu, nebo jestli to ten Ipei vzal, nebo jestli Ohtani sám vlastně sázel. Ale já myslím, že i kdyby se ukázala ta nejhorší varianta, že to sázel vlastně všechno Ohtani, takže by dostal nějakou pokutu, ale protože nesázel na baseball, nesázel na svoje zápasy, takže by mohl hrát dál.
No ale vzpomeňte si na Pita Rose. Sázel právě na baseball, možná dokonce snad na... A víme na 100%, že tam nebyly žádný sázky na baseball? Já mám pocit, že teď je to... Fotbal, americký fotbal a snad basket, ale prej žádný baseball. No, uvidíme. Tak doufám, že vyšetřovací komise nedojde k něčemu jinému a bude to tak, jak říkáš. No já se bojím jedné věci. Já jsem takový, že vždycky čekám, co ukáže jako vyšetřování, protože začíná se obávat jiné věci, že v době těch sociálních médií mají všichni jako už nějak jasno dopředu. Jo? A začíná se stávat to, že vlastně lidi někoho odsoudí, aniž by ten člověk opravdu něco udělal, jo? A bojím se toho, a i teďka, pokud jde o to vyjádření, víš, jak oni řekne, že je špatně jedno slovíčko, někdo se od toho chytne vlastně na těch sociálních médiích a dokáže celý ten příběh překroutit a bojím se, aby se nestalo to, že celá ta jako aura Shohei Ohtani, kterou si vybudoval za ty poslední léta, aby náhodou nám nesplaskla. No, tak, oni tomu tak. Sami moc nepomohli tím, že ten IPay vylezl nejdřív s jednou verzí, že to za něj Ohtani zaplatil a pak hned chvíli potom vylezli vlastně Ohtaniho právníci s tím, že IPay mu ty peníze ukradl, takže najednou hned od začátku jsou tu dvě různé verze a lidi pak začnou spekulovat, jak to teda bylo a samozřejmě Dodgers mají hodně jako, začínají být takový Yankees západu, lidi začíná otravovat, že pořád vyhrávají. Takže třeba fanoušci San Francisca, fanoušci San Diego, ty jsou prostě na vrcholu blaha, že konečně Dodgers mají taky nějaký skandál. Tak je to jasný, no, že se začnou objevovat ty konspirační teorie. No, přitom pár dnů předtím, že hej, nejen, že potvrdil nebo řekl, že se oženil, ale také představil svou manželku, takže vypadalo to v jednu chvíli, že všichni budou řešit jenom tohle. A najednou se to celé obrátilo o 180 stupňů a myslím, že už si ani nikdo na jeho manželku nespomene. Přesně, já jsem ji taky chtěl zmínit, protože mám pocit, že před týdnem jsme ji viděli všichni, byla na těch zápasech v Koreji a všecko krásný a potom tohle, no. No, taková nová Taylor Swift. No, ale basketbalistka mimochodem, ale teď se obávám, že budeme muset počkat. Napětě čekáme, kdy bude slíbená tiskovka, tak nějak to Ohtani naznačuje, že dneska ji udělá. Uvidíme. On říkal jenom dneska, jakože tomorrow, že jo, takže v neděli novinářům, ale nikomu nezdělil přesný čas, takže všichni poctivě sledujeme, čekáme vlastně média, kdy to vyleze, já to tady mám puštěné, že kdyby náhodou vylezl v průběhu, ono, tak si to hodíme do live streamu. Hele, já myslím, že to nebude tak horký a že za měsíc už si vůbec ani nespomenem na tohle. Snad jo, doufejme. Bylo to fajn. Doufejme, jo, ale právě to bojím se, aby všechno jako se nějakým rozumným způsobem jako událo dále, ať prostě fakt tady nemáme nějaké prostě nějakou tu kampaň. A víš, já nevím, jestli sledujete teďka Formuli 1, jak to tam bylo s Christianem Hornerem, že jo, též vlastně nejdřív vyšla zpráva, že prý posílal nějaké různé zprávy, jako nějaké ženské, že jo, už ho hnedka všichni odsoudili, ačkoliv vlastně samotný tým řekl, že to nejdřív musí prošetřit a nakonec se ukázalo teda, že nic neprovedl a dokonce tu ženu vyhodili za křivé obvinění, jo? Takže proto jsem já vždycky jako takový zdrženlivý a počkám si, jak tohle všechno dopadne i celé to vyšetřování Major League a tímhle bych tuhle debatu asi radši uzavřel a to, ať se v tom moc nepitváme, protože máme toho spoustu, pánové, my jsme se domluvili, že si projdeme divizi po divizi, ale uvažuji, že jsme se nedobluvili, jak půjdeme postupně, ale poněvadž já tady mám na druhém monitoru takhle popsané zleva doprava všech šest divizí, tak půjdu tímhle systémem, jak je tady vidím, jo? Nemáte na výběr, prostě rozhodl jsem autokraticky, jo? Takže začneme americkou... Tam máš normální systém, uvidíme. jo, začneme americkou ligou a centrální divizi. Dá se říct, že možná pánové... Tak to je šok. Čekal jsem hodně divizí, ale že začneme centrální, úplně ne, ale nevadí. Super. No, takhle i tady, víš se, já tady mám otevřený The Athletic zrovna a tam to tak je, víš, od AL Central, takže začínám tím. A pánové, já bych asi začal tím a řekl bych, že když se tak dívám na složení těch divizí i na celkovou tu off-season,
tak dá se říci, že opět teda asi by to měla být asi nejslabší divize v celé Major League. Rozumím. Jirko, co říkáš? Jo, určitě tím jsem chtěl začít, že ta centrální divize v americké lize určitě bude zase nejslabší. Jsou tam White Sox, kteří jsou v přestavbě, pak tam jsou Kansas City Royals, kteří se netváří jako, že jsou v přestavbě, ale nejsou zároveň ani moc dobří. Pak je tam Cleveland. Myslím, že v loni snad ani nebyli. Jo, v loni skončili těsně pod 50%, čili měli jakoby tu losing season. A jediný, dva zajímavý týmy pro mě tam jsou Detroit Tigers a Minnesota Twins. Myslím, že Minnesota obhajuje to vítězství a Detroit jde postupně nahoru a mají tam určitě zajímavý hráče, hodně prospektů. Myslím, že mají letos i dobrý nadhoz. Tak to je můj pick asi na tým, který by mohl letos tu divizi asi celou vyhrát. Martine, to je tvůj pohled na tuto divizi. Já nevím, jestli to Detroit vyhraje, ale rozhodně taky mi to přijde jako možná nejzajímavější tým na sledování teď. Loni už zazářil Torkelson, je tam na nadhozu Skubal. Přicházejí veteráni Maeda Flaherty, což jsou teda velký otazníky, nicméně, když se to porovná s ostatními týmy, tak by to vlastně mohlo dost dobře fungovat. A tím, že ta divize je prostě slabší, tak zase bude stačit pravděpodobně něco lehce nad 50%. To se dá očekávat a proto si myslím, že Royals by mohli Twins prohnat. Já bych nepodceňoval úplně Indians, protože tam Bieber má za sebou slabší sezónu. Chtěl si říct Guardians. Guardians, omlouvám se, tak to je ostuda. Už tak dlouho je Guardians a stalo se mi to zase. Končíš tady podcast. Jseš adepsanej. Ano, cancel culture a už to na mě funguje. Každopádně, myslím si, že pokud se jim vrátí do normální formy a jakž tak zdraví jejich rotace, tak si myslím, že ve skutečnosti nejlepší rotaci v té divizi by měli mít Guardians. Mimochodem se tam vrátil veterán Carrasco, tak to jsem zvědavý, co ještě předvede. A na palce se konečně zbavili Milese Stroha, to si myslím, že je jedině pozitivní, je tam pořád Jose Ramirez, je tam skvělý podle mě Josh Naylor. Myslím si, že tu divizi klidně můžou Guardians vyhrát. A na catcherově je teď jeho bratr Bo, jsou tam oba bráchové. Je to pravda. I Royals mně přijde, že na tom nejsou zase tak hrozně, ale pravděpodobně budou i tak dost hluboko pod 50%. Jenom doufám, že se na to bude dát dívat. Pořád má jedno z top hráčů dneska Bobbyho Vita. Já teďko trošku překvapivě až pro mě, když teď jsem zmínil už ty fantasy drafty, on v podstatě chodí jako dvojka. Takže až mě to překvapuje na to, jak je mladý, ale asi taky to slouží. A taky ho podepsali... Pojistili si ho na 10 let snad, nebo 8-9 let na docela dlouhou dobu. 200 milionů dostal, no. Je tam dlouhá smlouva, no, což je určitě skvělá zpráva. Je zajímavý, že oni v té off-season podepisovali nový hráče, že spíš no, než aby právě propouštěli ty hvězdy a postavili to znova, tak si řekli, ale sami staříky, jo, podívej. Ale Michael... přesně to je proto, že ta divize je tak slabá, že bude stačit možná třeba 82 výher. A od toho nebyli zase tak daleko v loni. V loni měli 76. Myslím, že 82 výher tam bude. Já si myslím, že minimálně 85. Ale no dobře. Loni to dlouho vypadalo, že to i vyhraje někdo pod 500, že jako i ty Twins tam bojovali moc dlouho, aby se tam vůbec dostali. Ale je to určitě pravda, mají tam veterány, mají tam i určitě ty nadějný mladý hráče, Pascantino třeba. Nicméně ta rotace mě přijde strašně slabá. Cole Reagans prostě oni přišel z Texasu vystřelil, ale prostě on hodil 90 směn asi tak. Takže já bych na tom nedělal žádný závěry a ta rotace jinak vypadá hrozně slabá. Ale ještě bych tam zmínil jednu věc, jestli můžu k Twins. Tam mě se ten tým vlastně hrozně nelíbí, musím říct. Tam je to postavený pořád kolem Buxtona. Tomu už je 30. On v podstatě pořád neodehrál normální sezónu. A už se z něj stává totální bust a vedle něj je Korea, tam já už to tvrdím v podstatě léta, že vlastně to určitě není hráč, kolem kterého by se to dalo stavět. To tvrdím jako fanoušek Astros samozřejmě, takže ho velice dobře znám a vím, že on jako je super v obraně a dokáže zazářit, ale prostě vlastně
ta jeho pálka zase až taková sláva není a zase se potvrzuje, že je zraněný. A tam v podstatě v tom line-upu Twins není vůbec nic moc zajímavého. No, tu rotaci tam... Twins mají velice solidní, ale... Ještě tam Royce Lewis, taky velký talent, ale právě stejně jako Buxton často zraněný. Přesně tak, to je Buxton 2 s těmi zraněními, takže Twins můžou taky skončit úplně klidně obrovským propadákem. Takže za mě ta divize je otevřená, já bych to hrozně přál Tigers, musím říct, že bych jim to vloženě přál, aby se už zvedli. Je tam AJ Hinch, což je, i přesto, že on byl součástí toho skandálu Astros právě, tak je to ale objektivně skvělý manažer a myslím si, že on právě tuhle kombinaci hráčů by měl dokázat vytáhnout nahoru a měl by pokračovat v trendu. Já myslím, že Detroit ještě může srážet kontrakt, co dali Javi Baezovi, protože to byla ještě ta minulá, to minulé vedení Detroitu a ty ho podepsali na ohromné peníze, asi na 7 let, za 30 milionů tak zhruba, každý rok. A on od té doby hraje naprosto tragicky. On hraje hůř než hráči z lavičky, ale protože má tuhle obří smlouvu, tak vlastně se ho nemůžou zbavit. Jediné, co můžou udělat, je, že buď můžou doufat, že se teda ještě naposledy zvedne, anebo ho prostě propustit a ty peníze mu platit, zatímco Javi bude sedět doma. Já se obávám, že musí i jedině propustit, protože rozhodně za něj nic nemůžou dostat a je to jako kotva úplně, nebo koule na jejich noze, která je opravdu táhne ke dnu, úplně zbytečně zabírá místo v line-upu a určitě jim v podstatě pár výher za tu sezonu odebere, pokud on tam bude pokračovat. Já si myslím, že tam není moc už šance, že by to mohlo otočit. No. 25 milionů ročně bude brát ještě 4 sezony. Zdaleka nejlíp placený hráč. No. A já jsem si tady otevřel mezi tím server Fangraphs a ti nejvíce věří v této divizi Twins. A Tigers se u nich až na třetím místě, ale jako úplně mě šokovala, jako samozřejmě nedělám si velké naděje, jako, ale Chicago White Sox dali, nebo prognozují, že udělají playoff, dali 0,6%, pánové. No, tam se na něco divit. Tam... White Sox to letos už zabalili před sezonou, takže... Jo, tam oni rozpustili i ty zbytky. Nebo tak dál, ale 0,6. To snad ještě jsem ani neviděl, jako, že by no, nějaký zkus, tým... Předtím, kolik mají roky? Přesně, to jsem chtěl říct. Zkus se podívat na Colorado. No, dobře. Ale Rockies nejsou na tom teď tak tragicky, až jako White Sox, se musí teda říct. Nejsou, protože... ale mají dlouhou, těžkou, oni vždycky jako ta divize, k tomu se dostaneme, že jo, je úplně někde jinde, že jo, než tahle divize, jo. Proto mě to vlastně natolik překvapilo, že jim dávají 0,6, jo, protože přece ta divize není tak silná a očekával bych tam aspoň nějakou 5% třeba šanci na to, že to playoff udělají, jo. Protože ani když se podívám na ty projekce výher, tak jako ani jeden z týmů vlastně neudělá podle Fangraphs 85 výher za sezonu, jo? Což je jako síla, jo? Ale jako třeba White Sox projektují 66,4 výher, jo? Na sezonu, což je zase jako se budou blížit stovce pro her, jo? Ale jako ano, jak řekli jste to správně, jako White Sox hodně oslabili v průběhu season, že jo? Snad nejvýraznější odchod je Dylan, nevím, jestli to řekl správně, Cease, jo? Takže tam je to škoda, protože třeba mě osobně jako je ten tým celkem sympatický, ale potom, co se zbavili Tonyho Larosu, do té doby jako zejména on jim strašně kazal renomé, ale tak uvidíme, jako mají tam velmi zajímavé mladé hráče, na které já se rád dívám, a jako Louis Robert a podobně, tak... Tak aspoň ten Robert je tam, tomu se loňská sezona mimořádně povedla na to, jak to byla jinak tragédie u White Sox. A doufám, že v tom bude pokračovat, taky ten měl pořád problémy se zraněním a nevím teď, kolik mu je, myslím, že ještě relativně opravdu mladý a aspoň trošku zábavy pro fanoušky White Sox, určitě to bude taková tragédie jako v Oaklandu. No. Oni propustili vlastně různé hráče, že jo? Dokonce i Mike Moustakas, jako, který tam přišel k ním, tak už byl releasenutý, takže no, jsem zvědavý. Uvidíme, co z toho vyjde, ale já bych přeci jenom jako nebyl až tak extrémně skeptický jak Fangraphs, jo? Ohledně těch White Sox. Ale dobrý, pojďme dál. Pojďme na další divizi. Jinak, dobře, ještě poslední slovo. Já bych si to možná mohl psát, hele, pánové, já si vezmu tušku papír.
A uděláme si takovou projekci. Já si to tady pak někde odložím. Takže máme AL Central a zajímá mě váš tip na vítěze. Tak já už jsem to říkal na začátku, Tigers. Tigers. A za mě přece jenom Guardians. Tigers těsně za nima. Dobrý, a já teda budu věřit Minnesota. Přece jenom si myslím, že oni tam by měli z mého pohledu promluvit ty zkušenosti, které tam Minnesota má. A i hráči tam chtějí hrát, takže oni jsou vždycky schopni přitáhnout zajímavé jména před trade deadline. Takže já bych se toho nebál a opět podle mě jako asi největší favorit jako divize. No. Dobrý, pojďme další divizi. Mám to tady, otevírám si zase The Athletic a tam mi ukazuje opět, na začátek máme všechny americkou ligu, takže si projdeme všechny tři divize americké ligy a teď jdeme možná asi na tu nejzajímavější a to je Martin a Astros tam nejsou, takže východní divize. A ta je sama o sobě, jako to je, jako loni to byla lahůdka, protože Orioles, Red Sox, Yankees, Rays, Blue Jays. No Red Sox moc ne, Honzo. Dobře, jako jasně, ale jako, že byla zajímavá jako ta sezóna, jako určitě. Celém průběhu, jo. A hlavně jsou tam týmy s tradicí obrovskou, jako Red Sox, Yankees, i ty Orioles, jo, když si vezmeš taky jako dlouholetá tradice, takže z mého pohledu je to, a je, dá se říct, ještě i hodně sledovaná ta divize. I u nás má spoustu fanoušků a tak dále. Takže pojďme si zhodnotit tuhle. První dotaz. Pánové, kdo podle vás nejlépe posílil průběhu off-season z téhle divize? To začne. Martin teďka může začít. Tak to je... Těžký dotaz, co? Já přemýšlím. Taková výchozí odpověď je asi Yankees, protože tam prostě přišel Soto. A Soto je možná dneska ten druhý nejlepší hráč po Acuňovi, bych řekl. Mm-hmm. Ale mně se hrozně líbilo to, jak to v klidu vedou Orioles. Tam prostě probíhá vývoj. Ty hráči jsou pořád mladí, ale už mají za sebou další rok zkušenosti. Už loni to vyhráli se 101 výhrami. A přišel tam Corbin Burns, takže úplně ohromná posila do rotace, to je to, co tam nejvíc chybělo. Musím říct, že ještě i teď to není optimální ta rotace, ale přece jenom s Burnsem jako SM v té rotaci a s Graysonem Rodriguezem. Jehož čísla z loňska vypadají dost špatně pořád, protože měl úplně katastrofální vstup jako nováček loni do ligy, ale už ke konci sezóny házel, skoro se dá říct to, co se od něj očekává, jako taky od top prospekta. Podíváme se na ten line-up, myslím si, že je opravdu hrozně kvalitní, říkám, ty hráči se zlepšují, je to možná nejlepší catch do ligy, dneska Rutschman taky, nebo takový nejvíc vyhypovaný, bych možná řekl, ale on je opravdu vynikající samozřejmě a teď tam do toho ještě někdy v průběhu sezony pravděpodobně přijde Jackson Holiday, nováček číslo jedna, takže za mě oni v podstatě nepotřebovali posilovat a prostě přišel Corbin Burns a podle mě to úplně stačí. Já, Yankees přece přišel ten Soto, což je úplně super samozřejmě a navíc plus pro Yankees je, že Soto je v tom kontraktíru, takže on má tu nejlepší motivaci teď tam předvíst úplně to nejlepší, co on umí. Je mu 25, přitom už má 5 let zkušenosti, to je úplně neuvěřitelný. Ale na druhou stranu... Jakoby k čemu jim to bude ve chvíli, kdy se jim zranil Cole, kdy ta rotace má stát asi zřejmě na Rodonovi, což byl snad jeden z nejhorších nadazovačů v loni vůbec celý sezóně. Zbytek ty rotace vypadá úplně katastrofálně. Takže těžko na to odpovědět, no. Já, Jirko, jak to vidíš ty? Je, podobně. Myslím taky, že Soto bude hodně rozdílový hráč, že skvěle sedí do toho týmu Yankees i proto, na jakým hrajou stadionu, protože Soto je levák, pálkař a to pravý pole v New Yorku je na Yankees hodně krátký, takže tam si myslím, že bude padat, že si možná udělá nějaký osobní rekord v homerunech, protože tam prostě ten jeho stadion, nový domácí stadion mu skvěle vyhovuje. A Orioles samozřejmě jsou ohromně na vzestupu, mají vlastně letos už třetí rok v řadě, co mají nejlepšího, nebo toho nejlépe hodnoceného nováčka. Před dvěma lety to byl Adley Rutschman, před rokem Gunnar Henderson, jejich třetí meta, a letos je to Jackson Holiday, jejich budoucí spojka.
A do toho tam je dalších jako možná 10 pálkařů, který ani nemají prostě šanci dostat do té devítky, do line-upu, takže určitě si myslím během roku, že budou vyměňovat tyhle pálkaře za nějaký elitní nadhazovače, který by jim pak pomůžou v té druhé půlce sezony, ale všichni víme, že tu divizi vyhraje Tampa Bay, prostě. To je tým, s kterým se nikdy nepočítá, ale oni to dělají tak chytře a s tak minimálním rozpočtem, že prostě najednou zjistíš v půlce července, že oni vedou tu divizi o 10 výher a že už je nikdo nedožene. No, ale na druhou stranu přišli o Tylera Glasnowa, přišli vlastně o Shane'a a McClanahana. To souhlasím, ale oni každý rok přijdou o spoustu hráčů a prostě udělají nový. Oni prostě udělají z ničeho další hvězdy. Tak. A hlavně teda přišli o Wandera Franka, že jo? To je ta možná největší úplně pecka z loňska. Jo? Vlastně, když se na tím člověk zamyslí, tak těch skandálů kolem úplně toho baseballistu je za poslední roky opravdu strašně moc. Až moc. Ale jim je to, jak říká Jirka, jim je to v podstatě jedno. Oni prostě, jo, přišli hodně voglasnou a no co, ale k loni přišel Eflin, tak prostě najednou Eflina je bůh, jo, tak prostě oni jako v podstatě si přitáhnou kohokoliv a ten začne nadhazovat jako bůh a na ty pálce ta strategie je prostě úplně jiná než u všech ostatních týmů. Oni prostě nějakým způsobem to dokážou dát tak dohromady, že hráči, kteří jinde by byli sotva průměrní, tak je prostě rotujou a v podstatě nikdo skoro neodehraje víc než 2/3 zápasů v té sezóně. Kromě snad Arozarény, možná, nevím. Ale v podstatě zbytek rotuje a vždycky to klikne nějak do sebe. Je to hrozně zajímavá věc. Nicméně v tom playoff to pořád ne a neví. Musím říct. Já pořád nevěřím tomu, že to prolomí v tom playoff, protože tam jim prostě ty hvězdy nakonec budou chybět a to je položí na lopatky. To je pravda, no. Oni mají ten tým, který je úspěšný přes tu sezonu, těch 6 měsíců, prostě on vyhraje těch 60% zápasů, ale pak v playoff je to trochu jiná hra. Tam potřebujete prostě hvězdy na pálce a silný bullpen a to Rays úplně nemají. To nemají, ale za na druhou stranu v rámci tradu s Dodgers pro ohledně Tylera Glasnowa, tak získali zajímavého nahazovače Rays. Teď zase, nevím, jestli řeknu správně jeho jméno, Pepiot. Ryan Pepiot, ano, nebo Pepiot. A jako podle mě to může být takový ten možná nenápadný hráč, který by mohl vystřelit právě v této sezóně, když dostane tu důvěru být určitě první hráči rotace. Pro ně úplně super, že přestoupil právě z Dodgers do Tampy, podle mě pro jeho rozvoj to nemůže být nic lepšího a přesně on tam se klidně může stát hvězdou. Tam opravdu, kdo přijde, tak prostě začne házet skvěle. Ale zase na druhou stranu ono taky, i na tom nadhozu je to speciálně, že oni od těch nadhazovačů v podstatě chtějí, aby jim hodili 3-4 směny. Když někdo hodí 5-6, tak to už je úplně super, ale v podstatě se nenervují, když je po 3-4 směně stáhnou a jsou na to přesně připravený a prostě takhle fungují. To je taková ta Jirková téze, která vždycky tvrdí, že stačí dva průchody rotace, protože po třetí už tě jako pálkaři pálí. Ale, ale to není jenom moje téze, to jsou čísla. Jasně, to jsou statistiky, je to jasný. Pojďme ale ještě zpátky k poslednímu týmu, že ho tady vůbec nezmiňujeme, ale jako, nebo zmínili jsme ho trošičku, že loni byli tragičtí a to jsou Boston Red Sox. Jako měli jednu velkou akvizici, když je Lucas Giolito. Ale je to jiná. Já se bojím, že ne. No tak hlavně Jolly to má zraněný loket, takže prostě buchví, jestli tam vůbec něco si hodí v tom Bostonu a já skoro bych přečetl tu rotaci, jo. Brian Bell, Piveta, Cutter Crawford, Garrett Whitlock, Tanner Houck, prostě. To je snad nejhorší rotace, to je snad horší než Oakland. To bych si dovolil nesouhlasit, mně to přijde docela dobrá rotace. No, tam ty hráči, já myslím, že Boston může překvapit. Skončit třeba třetí v divizi. Nemyslím si, že to vyhraje, ale mně se tak trochu plíživě jako docela líbí Boston. Možná víc než třeba Toronto. Oni mají zajímavý pálkaře, jo, ale prostě třeba Brian Bello, jo, SP1, nováček v podstatě, ale prostě tam on z něho asi nebude hvězda úplně ani. Uvidíme, jako Fangraphs jim nevěří, jako taky jim dávají poslední místo jako v divizi, takže uvidíme. No ale Jirka tady vzpomněl ještě Toronto,
A na to jsem strašně taky zvědav, protože jako podepsali jako zajímavé hráče, třeba vrátil se tam Kevin Kiermaier, jo, mají tam Justina Turnera, podepsali s kým, myslím, s Vladimírem Guerrerem, podepsali, že dlouhou smlouvu v off-season, jo, a tak dále. Chtěli strašně Otányho, pamatujeme si všichni, jak to bylo, jak už všude lítali ty zaručené zprávy, jo, že Otány letí podepsat smlouvu do Toronto, a nakonec podepsal Los Angeles. Ale jako myslíte si, že ti Blue Jays nemají na to, aby vyhráli tu divizi? Tak Fangraphs tu divizi projektuje tak, že mezi prvním a čtvrtým týmem bude rozdíl 3 výhry. Hmm. Takže tam se může stát úplně všechno v té divizi. Bude asi fakt hodně záležet i na té trade deadline v létě, kdo jak posílí. Můžou určitě vyhrát divizi, určitě na to mají talent, ale nefavorizoval bych je úplně. Martine? Já si myslím, že taky klidně můžou vyhrát, pokud jim to všechno klikne dohromady. Ta rotace by mohla být dost kvalitní. Uvidíme, co Gausman, taky má teď nějaké problémy. Získali mimochodem třeba z Yankees Kainera Falefu, mají tam teď trošku takovýhle jako univerzální hráče, což se mně líbí právě, tím oni trošku se podle mě i snaží napodobit nebo bojovat proti tomu, co dělá Tampa, tak mně to přijde, že to teď trošku skládají. Plus tam mají tu hvězdu toho Vlada, Guerrera mladšího. A Boubichet. A Boubichet samozřejmě superstar. A Kavan Bicho. Ale ten už tak nějak... To už není vůbec zajímavý. On prostě, je to známý jméno, že jo, díky Craigu Biggiovi, to nevím, jestli pamatujete, ale to prostě byla hvězda Astros ve své době, ale ten už jakoby vypadl z line-upu, on prostě nehraje moc dobře, ale dostane určitě taky svůj hrací čas tam, určitě jo, jak říkám, díky tomu, jak to Toronto teď skládá. Otázka podle mě je, já bych doufal, že se dostanou do playoff znovu, ale otázka je, jestli Guerrero konečně v playoff něco zahraje, protože Guerrero zatím vždycky v playoff zklamal a tak nějak stáhnul ten tým dolů, takže tam je to spíš podle mě otázka na to playoff. A jestli vyhrajou divizi, mně to přijde, že pro ty Blue Jays to ani tak důležitý není. No, tam je hlavně dostat se do playoff a konečně už tam to prolomit. Dobře, tak a teď opět typicky, jak se nějakou předešla divizi, kdo ji teda vyhraje? Tak teď Martine, ty jako první. Já si myslím, že tady je těžko typnout jinýho než Orioles, i když Jirka mě určitě překvapí. Tak já řeknu teda Rays, no. Mm-hmm. Jsem čekal přesně po tom, co Jirka říkal, že tam vytáhne Rays. A teda, a to máme zajímavější, tak já řeknu Yankees. Doufáš, že se Cole vrátí. Jo. Já nedoufám. Ale víš co, musím říct, že jako osobně mi z těch týmů této divizi asi nejvíc sympatický Baltimore. Navíc vlastně musíme zmínit, že teď mám tady jeho knížku, bože. Cole Ripken, ano, že vlastně je jeden ze spolumajitelů Orioles vlastně od této sezóny, takže i z tohohle důvodu jako jsou mi sympatější ještě o něco víc. Takže uvidíme, ale jako ten Soto může být taky tež... Jako, kdyby Yankees byli všichni zdraví, kdyby všichni byli zdraví a v plné síle, tak jsou asi favoriti oni, ale to se podle mě jen tak nestane. No víš co, ono zase tam je jsou tam právě ty už veteráni, kteří už je otázka, jestli by měli ještě hrát jako Stanton konkrétně. On sice dá svých 25 home runů, ale prostě on bude mít průměr podle mě už pod 200 letos a prostě už to spíš stahují dolů. Je to trošku opakující se příběh, mám pocit u Yankees, jako spojenu třeba na Donaldsona asi před loni nebo předloni ještě jak měli problém se zbavit, nakonec to tam někam vyhodili, ale prostě takovýhle hráče je hrozně stavují dolů a furt tam prostě neexistuje rotace, on tam sice přišel Stroman, ale podle mě on v Yankees absolutně schoří, ten prostě měl zůstat v normálním týmu v úzovkách, jako byli třeba Cubs, kde prostě byl výborný, ale v Yankees on prostě totálně schoří a jinak ta rotace je úplně katastrofická. Já to tam vůbec nevím. Já bych se skoro tipnul, že už tohle je rok, kdy už to Aaron Boone tam nepřežije na té lavičce. Protože tolik let být na lavičce, s tolika neúspěchy, už to prostě není normální a myslím si, že letos už to
majitele nedokážou překousnout a fanoušci hlavně, a že už tam bude tak takový, že ten boom půjde. To je můj... a Yankees hlavně, co se týče výdajů, tak jsou první nebo druhý nejvíce utrácející tým v celé Major League. A úplně to není vidět na té kvalitě týmu. Respektive, kdyby všichni byli zdraví, tak možná, ale hodně platí za staré hvězdy a takhle to pak dopadá. No. Třeba nás překopí Volpe, no? Třeba z něho bude ještě druhý Jeter. Jako viděl jsem ho hrát asi v dvou ve třech utkáních v spring trainingu. Nemůžu říct, že by mě jako úplně mega přesvědčil, tak jsem zvědavý. Ale ještě jeden dotaz, už jsme u těch Yankees, zmiňoval si tady Aarona a Boona, ale já bych se podíval na Aarona Judge. V loni jsme predikovali si to pomocí před sezonou, že už neudělá těch 62 homerunů, co měl v roce 2022. Měli jich nakonec 37, ano, byl zraněný, takže odehrál o nějakých 50 zápasů méně než sezonu předtím. A tak... Pokud bude hrát alespoň 160 utkání, borci, myslíte, že udělá těch 60 homerunů letos? Nebo už se nikdy k tomu nepřiblíží? Honzo, 160 nebude hrát, i kdyby byl 100% zdravý. Tak jako 160 nikdy, ale 150 by teoreticky snad mohl. A jako má rekord 157 zápasů. Má rekord 157, no, to byl taky úlet. A to si myslím, že oni už ani nepřipustí, aby on tolikle hrál. A jako já si myslím, že úplně v pohodě může dát 50, 60 už nevěřím, že to si myslím, že je neopakovatelný za mě, ale 50 si myslím, že klidně dát může, loni na tu formu měl. A otázka je jenom to zdraví, to jsme i loni vlastně řešili a bohužel se to potvrdilo, že nakonec to doběhlo, ale pokud mu zdraví vydrží, tak si myslím, že klidně může, no. Dobrý. Určitě, 60 letos dá Shohei Ohtani. Téhle divizi se ještě dostaneme. Ale pojďme k další divizi. A ta je právě divize, kde zrovna ještě nedávno Shohei Ohtani hrál, protože nám zbývá poslední v americké lize, a to je západní divize. Borci. Ta je, Martine, pro tebe. Ty jsi expert rozhodně na západní divizi, protože tam hrají tvoje oblíbení Astros. Tak opět. Angels... Ty letos po odchodu Ohtaniho, dá se vůbec s nimi počítat vůbec? Já si myslím, že vůbec. Já nevím, jaký je plán ani a je to hrůza. Jakoby z Angels chudák Trout, je mi ho líto. S nima se nedalo počítat posledních 10 let, bohužel. No dalo, tak přišel, ono to je teďko 12 let, co přišel Pujols, byl tam s Troutem, pak přišel Ohtani. Pořád. My jsme rok za rokem skoro, ještě já jsem jim loni dost věřil a prostě jsem si říkal, že tam můžou do toho v uvozovkách hrábnout do toho pořadí, ale prostě rok za rokem jenom průšvih, jenom zklamání. No. No oni vlastně loni, jestli si pamatujete, borci, tak udělali ty obrovské akvizice při trade deadline a od té doby začali padat. Jo. To bylo jako něco neskutečného, přitáhli samé skvělé jména a vůbec jim to nesedlo dohromady a místo toho, aby ještě se ty jejich výkony zlepšovaly, tak právě naopak oni šli dolů. No, tam byli v loni v létě na hraně toho postupu, tak se rozhodli, že do toho půjdou a vůbec se jim to nepovedlo dát. Zbavili se několika skvělých prospektů. Ještě na konci srpna dokonce už začali rychle vyhazovat vlastně ty hráče, aby ještě tam byl nějaký důvod, už si úplně nepamatuju, proč. Minimální kompenzace, byly tam nějaký, přesně, že třeba ušetří $50,000 nebo že dostanou nějaký kompenzační draf, no, nevím, nějakým 15. kole začali, nebo něco. Tak... Jo, tam to začali rozpouštět a je to docela binec tam, no, teď. Mně ten tým přijde poskládaný, jak kdyby moje manželka, která třeba baseball vůbec nezná a jenom prostě se podívala, hele, tady nějaký pravý polář, tady tenhle, tak je podepíšeme, dáme je tam dohromady. Já nevím, jak ví, ale jako na mě ten tým takhle působí. A navíc na mě působí, že ani vnitřně jim to nějak nesedí. Je tam Anthony Rendon, taky obrovský kontrakt, něco jako Javi Baez právě v Detroitu. A Rendon je věčně zraněný a když není zraněný, tak vypadá na hřišti, jako že ho to vůbec nezajímá a nebaví. A dokonce se takhle vyjadřuje se takhle i v rozhovorech, že sezona je moc dlouhá a že baseball vlastně není na prvním místě u něj úplně. A to má před sebou ještě hodně let v dresu Angels, takže čekám, jak často ho letos budou míst jako fanoušci Angels přímo na domácím stadionu, jak často na něj budou bučet, protože to určitě není teď populární hráč. No, já doufám, že Trout bude
zdravej a že se mu podaří někam odejít. Ale Trautce nechal si ještě chce hrát jenom Vengeance. No, já doufám, že změní názor, protože tam už to jako v rámci jeho kariéry se asi těžko bude otáčet a hrozně bych mu přál nějaký úspěch, no. Aby přestoupil tam, kde ten baseball dává trošku smysl, protože v těch Angels se obávám, že v téhle dekádě už smysl dávat nebude, no. Ale pojďme, ať rozebereme jenom Angels, že ti jsou tragičtí, když jako ještě v té divizi je ještě jeden tým, který je ještě více tragický, a to je Oakland. Borci jako Oakland, to už jako, dobrý, možná jedna z posledních sezon, co se bavíme o Oaklandu, že zdá se, že velice brzo nás bude ne, že jenom Las Vegas, ale tam ještě hrozí, že možná mezičase budou hrát třeba Sacramento nebo někde, takže... No, já si vzpomínám na Expo z Montreal, to asi nepamatujete, ale ty předtím, než je zrušili a přesunuli do Washingtonu, tak hrávali půlku sezóny v Puerto Riku. Jo, protože už jim tam prostě nikdo ani nechodil. Ale jako ty Athletics, je to strašně smutný, ale zase na druhou stranu, oni překvapivě nějaký hráče hlavně na nadhu získali, takový samozřejmě v úvozovkách Bčkový, ale jakž takž ta rotace zase, prostě Stripling, já nevím, Alex Wood, vlastně to není zase tak katastrofální, jo, jsou týmy na tom hůř, podle mě dokonce. A na tom, na pálce aspoň je tam ten Ruiz, který je schopný ukrást 70 met, když pokud bude schopný pálit třeba kolem těch 250, tak třeba ho nechají ukrást 70 met. A Zach Gailoff je určitě zajímavý pálkař, ale taky, tak jak to vypadá teď, tak člověk musí mít pocit, že pokud ten Gailoff třeba potvrdí svoje svůj potenciál, takže ho stejně v půlce sezóny vymění. Tam to prostě nemá tu perspektivu a dokud oni se nepřesunou do toho Vegas, tak se to podle mě nerozjede. Je schválený, že by se tam měli přesunout v roce 28, samozřejmě jsou otazníky pořád s tím stadionem, všechno kolem. Pořád vlastně mám pocit, když to sleduju ty news, ty zprávy, že je tam i tlak pořád od lidí v Oaklandu, aby se to tam nějakým způsobem udrželo, ale jsou tam všude otazníky a prostě nevede to nikam. No. No a to je smutný příběh, no to je prostě tým v rozkladu. Ani ten jejich farmářský systém není nějak napěchovaný kvalitníma nováčkama, který by si jako teď postupně tahali z klobouku, protože i tyhle ty týmy těch náhradníků jsou hodnocený jako nejhorší vůbec ze všech 30 týmů v MLB, takže není kam prostě sáhnout. A už teď jsou vlastně nejhorší v celý lize a ještě přijde o stadion. Prostě to je zmar. Ale už jsme věnovali moc času těm dvěma nejslabším týmům, bych řekl, ale jsou tam týmy, které jsou mnohem zajímavější. Čekal jsem, kdy to přijde. Ta divize bude hrozně zajímavá. Máme tam Rangers, kteří samozřejmě vyhráli světovou sérii, i když loni nevyhráli po posledním zápase divizi, jim to Astros vyfoukli. A já jsem samozřejmě fanoušek Astros, jako myslím si, že budou mít určitě další kvalitní sezónu, ale na druhou stranu já bych letos už hodně věřil Seattlu, i když paradoxně vím, že si jejich fanoušci stěžovali, že pořád jako nikdo nepřichází nic, ale ve skutečnosti hlavně rotace Seattlu je úplně ohromně silná teď a pořád mají Julia Rodriguez, kolem kterého se dá postavit hrozně zajímavý tým, myslím si, že tam mají i dost zajímavý jména a v kombinaci s tou podle mě úplně neuvěřitelně silnou rotací. To je úplně špička v rámci celý MLB. Já nevím, kdo se tomu může rovnat, jestli Dodgers. A takže já bych jim dost věřil, že můžou letos překvapit Astros i Rangers a že tu divizi můžou vyhrát. Vrátil se mi Mitch Haniger navíc, který je takový ta tvář klubu a trošku mě to jako... tak jako nějak překvapilo. A pokud zůstane zdravý, tak by to taky mohl být takovým tím X-faktorem, jo, který by bude mít tu motivaci, aby prostě ten tým někam dotáhl. No uvidíme, tak, co ten jejich line-up. Nejsou úplně, nepřijdou mi takhle podle statistik jako takový atletičtí hráči, spíš jsou to takový jakoby starší pálkaři. Tak nevím, je tam Julio Rodriguez samozřejmě velká hvězda. Ta rotace, jak jsi říkal, je bombastická. A mám trochu obavu, aby zase nebyli druhý prostě. Můžou být, ale já myslím, že i tak by to mělo stačit na playoff. A prostě říkáme rotace Luis Castillo, George Kirby, Logan Gilbert, Gilbert úplně top ten nadhazovači by řekl všichni tři dneska.
A na té place, já ti rozumím, jsou tam starší hráči, ale oni, mně se to třeba líbí, Jorge Polanco, druhá meta z Minnesota, podle mě on tam může zažít návrat do těch svých slavnějších dnů úplně, úplně klidně. Líbí se mi i Scott Service, jak to vede, a přijde mi, že je i dobře pro ně, že se zbavili konečně Kelenika, který je tam asi 5 let pro nás sledoval jako top nováček a, furt, a loni měl na začátku sezóny prostě asi dobrý měsíc. Takže už jsme si všichni mysleli, že už konečně Kelenik jako přichází na scénu, ale nepřišel. Ale i dobře pro něj, protože on přestoupil do Braves a tam by ho třeba mohli ještě vytáhnout, ale v Mariners už to prostě bylo jenom strašně frustrující. Takže podle mě je dobře, že to takhle obměnili. Zůstává ten Julio taky absolutně top 5 hráč, bych řekl určitě. A v kombinaci s tou rotací, kde hlavně to, hlavně v čem je ta rotace unikátní, nejen tou kvalitou, ale tím, že ty hráči mají prostě výdrž, to není ta většina narazovačů dneska, která je permanentně zraněná, tam jako Castillo, Kirby i Gilbert zatím prokazují, že mají velkou výdrž. I Bryce Miller a Brian Wu jsou prostě dost nadějný a fakt mě to přijde jako dneska nejlepší rotace možná úplně. A zajímavé je, že 4 z těchto 5 narazovačů si Seattle vychoval sám. To je taky výjimka to docela dneska. To je unikátní, no. Mají tam skvělou prostě... Adama Macka, že jo, kterého vytradovali. Toho vyměnili do Toronto, ten už bohužel z toho profitovat nemůže, ale mají tam skvělou tuhletu laboratoř na nadhazovače, jak se říká. No, ale zase z této divize vzešel opět vítěz světové série loni. Texas Rangers, ale ty hlavně budou mít strašně složitý začátek sezóny, protože nemůžou počítat se Scherzerem a nemůžou počítat s Degromem. A tady to pro ně může být kritické, protože jestli naberou velkou ztrátu v té první polovině sezóny, protože tam se očekává, že nejdříve po All-Star break se tihle hráči vrátí, tak už ji nemusí pak dohnat vůbec. A může se stát, že Rangers vůbec play-off neuvidíme. Úplně klidně se to může stát, ale tam to bude o té pálce. Ono to i loni bylo, aspoň v základní části to bylo hrozně o pálce. Oni skórovali strašný kvanta ranů už od začátku sezóny, tím se tam drželi. A jinak máš ale pravdu, jako s Degromem už obecně asi moc nejde počítat a Scherzer, jestli se vrátí někdy ve druhé půlce a už mu taky bude 40, moc bych s tím nepočítal, takže je tam v podstatě Eovaldi a zbytek té rotace, jako Andrew Heaney je tady... jako státní pitcher 3, jo. John Gray je 2 a to je prostě už podprůměr. Heaney je absolutní tragédie za mě a prostě... Takže ta rotace bude fakt velký problém tam. Že ta jejich pálka ale je tak silná, že určitě udrží v té divizi až do konce a zase se může stát, že přivedou pak v létě nějaký nový nadhazovače. To teď těžko můžeme odhadovat. No já bych je viděl určitě jako favority na minimálně playoff. Uvidíme, sám se zvědavím, ale teď se dostáváme k tomu možná pro někoho nejméně zajímavého týmu, protože že stále tady máme Astros, neboli jak mu někteří říkají, Houston Cheaters. Martine, pořád asi stejně jako po několik x posledních let asi největší favorit na vítězství v této divizi. Obecně si myslím, že jak říkám, za sebe bych to letos viděl 50-50 s Mariners, ale bude záležet taky na tom, jak to dopadne s rotací Astros ještě. Verlander by se měl vrátit docela rychle, co jsem četl, a já bych od něj čekal určitě další úplně pohodovou solidní sezónu. Já tam, to je prostě nadhazovač s ohromnou výdrží, který se dokáže přes si svoje zranění přenést a nakonec je vždycky užitečný. Ještě je tam pořád Montgomery. Já vím, že se teď nejvíc spekuluje o Yankees, ale podle mě by klidně mohl i do Astros nakonec zamířit, jestli ne i do Rangers, mimochodem, protože Rangers by ho potřebovali úplně nejvíc Montgomeryho, aby se jim vrátil zpátky. Nicméně zase, Astros jsou tak trošku podobný případ jako Tampa nebo jako Seattle, jak jsme se teď bavili, oni si přesně ty narazovače dokážou vychovat. Loni třeba se hrozně zhoršil Christian Javier, ale prostě to je jedna sezona, jim je asi 25-26. Podle mě on to otočí strašně snadno, doufám.
že se zase letos zlepší po té špatné sezóně loni. Řekl bych, že se hodně čeká od Huntera Browna letos, takže ta rotace, až se vrátí Verlander, pokud by přišla ještě jedna posila, tak může být úplně superová a Palka je prostě pořád vynikající. Jo. Sice Altuve, Bregman už jsou starší, Altuve podepsal už smlouvu v podstatě do konce kariéry, ale pořád je dobrý a jsou tam úplně ultimátní hvězdy Alvarez, Tucker. A když se k tomu prostě přidá Altuve, Bergman, je tam Abreu, ten měl loni samozřejmě po příchodu z White Sox špatnou sezónu, ale ke konci sezóny už právě se zlepšil a v playoff už byl i on užitečný. Je tam super mladý catcher Diaz. Já si myslím, že jo, i prostě McCormick je vlastně hrozně zajímavý hráč. V podstatě celý ten lineup, Jeremy Peña, že jo, MVP pořád světový série 22. Takže tam v podstatě jako kdyby nebylo slabý místo a plus do toho přišel do bullpenu nejlepší reliever prostě posledních minimálně 5 let Hader. Jo, Ryan Presley má letos poslední sezónu, jejich closer několik posledních let, ten má poslední sezónu asi 35 nebo 36, pak už asi odejde, ale ten bullpen bude zase ohromně silný, takže Astros jsou postavený tak, že určitě teoreticky by tu divizi měli vyhrát. Já doufám, že se to stane, i když říkám, že podle mě Marines je hodně proženou. Já bych ještě jednoho hráče, a to je Alex Bregman. Ten totiž je v posledním roce své smlouvy a ten bude letos hrát jako život, aby si... On má přeci jenom 30 let, tak on bude chtít podat takový výkon, aby podepsal na 10 let jako Otani. No, vidíš to, takže další argument. On trošku upadal těch posledních pár let. On byl AL MVP, nevím, 5-6 let zpátky a tak trošičku upadal a mimo zájem médií bych řekl, ale fakt je, že tahle motivace by ho mohla znovu ještě nakopnout. A každopádně Alvarez, to je už letos můj tip na MVP, tam jako AL, já si myslím, že ten to tam potáhne a ten může klidně dát 50 home runů. Dobře, pojďme teda typicky, nebo opět, kdo vyhraje teda. Jirko? No, já myslím, že to bude závod 3 týmů, Astros, Mariners a Rangers. A asi přece jenom takový nejvyrovnanější prostě line-up z téhle trojice mají Astros. Takže pro mě jsou pořád největší favoriti na tuhle divizi Houston Astros. Tak, Jirko? Nejčí Jirko, Martine? Já přemýšlím, já asi taky budu muset říct Astros, i když říkám, myslím si, že to bude hrozně vyrovnaný, ale přece jenom ta síla Pálky asi furt rozhodne v jejich prospěch oproti Mariners, takže za mě taky těsně Astros. Ale doufám, že postoupí do playoff klidně všechny 3 ty týmy. Dobře, a já bych chtěl říct Astros, ale budu s váma nebýt partu a řeknu Mariners. Dobrý. Pánové, čas nás tlačí, pojďme teda se rychlosti vrhnout na další divizi. Taky velmi zajímavou a to je zase pro Jirku hodně zajímavá, protože jdeme na Národní liga centrální divize. Jirko, pro tebe dotaz. Vyhrají letos Cubs divizi? Nebo? Já věřím, že jo. Jestli věříš. Mě zajímá, jestli vyhrají. Teďka mám zrovna tady připravených 150 korun a jdu si to vsadit. Dobře, určitě vsaď, protože to není mých 150 korun, ale jo, já bych si je taky vsadil možná. Ta divize určitě není asi nejslabší, ale podle mě druhá nejslabší, hned po té centrální divizi americké ligy, tak tahle ta centrální divize národní ligy je taky hodně slabá, v tom smyslu, že tam není žádný top tým, takže i Cubs, který mají jako hodně chyb pořád, v sestavě, tak klidně tu divizi můžou vyhrát. Koukám, že Fangraphs tady má jako vítěze té divize St. Louis Cardinals, což mě trochu překvapuje, že skončili v loni poslední v té divizi a nějak výrazně neposilovali. Mají tam taky, taky otazníky velký. Jasně, mají tam hvězdy, no, ale mají tam zároveň i dost jako otazníků v čele vlastně s jejich trenérem Marmolem, kterýmu já úplně nevěřím, že ví, co dělá. Ale Cubs to můžou vyhrát. Bude hodně zajímavý sledovat Cincinnati Reds a Pittsburgh Pirates. To jsou týmy plný mladých hráčů, taky hodně na vzestupu, taky můžou překvapit.
A pak jsou tam Brewers, kteří tu divizi vyhráli v loni, ale zase oni jsou na té opačné trajektorii. Oni vyměnili vlastně Burnse, nadhazovače do Baltimoru. Ještě jim tam, jo, Brandon Woodruff, ten se zranil, celý rok nebude házet, další elitní nadhazovač. Hodně oslabili, prostě bych řekl, a už v loni vlastně to nebylo ani od nich nějak moc jako dominantní. Takže já bych typoval, že Cubs tu divizi určitě vyhrajou. No, takže jsme teďka z opačného konce. Martine, koho ty vidíš jako černýho koně této divize? Jako černýho koně Reds a případně i Pirates. Já úplně souhlasím s Jirkou. Nicméně taky vidím, že by to mohli vyhrát Cubs, nejenom díky solidní rotaci, jakž tak, přišel i Japonec Imanaga, nemyslím si, že to bude úplně top hvězda, ale určitě myslím si, že Japonsko prokázal přesně tu svoji výdrž a kvalitu a že Cubs od něj dostanou to, co potřebujou. Na pálce se povedlo udržet nakonec Bellingera na takovou zvláštní smlouvu, která se mi docela líbí. A hlavně tam ale přišel nový manažer Council právě z Brewers. Jo. Brewers v podstatě jsou hrozně zajímavé. Oni jako kdyby ani nechtěli vyhrát v posledních letech, ale tak nějak tu divizi prostě pořád vyhrávali. Oni furt pouštěli hráče někam, ale furt divizi vyhrávali. A já si myslím, že z velké části to bylo díky Craigu Councilovi. A toho teď právě získali Cubs za, myslím, úplně rekordní sumu pro manažera v historii sportu, nebo baseball minimálně. Takže já si myslím, že když to klikne dohromady, jsou tam strašně zajímaví hráči jako Herner, mně se hrozně líbí i Swanson třeba, i když vím taky, že prostě mezi shortstopama je to třeba dneska 12 nebo něco takového v lize, ale podle mě pořád super hráč, skvěle v obraně, plus ten Bellinger, Suzuki, solidní hráč, Hub, podle mě úplně hrozně podceněný hráč, jakoby v úvozovkách neatraktivně, ale prostě hraje úplně spolehlivě a myslím si, že přesně na takových hráčích to Cubs staví a mohlo by to vyjít. Reds mají tu strašnou spoustu nováčků. Tam je otázka, jak to vůbec dají dohromady. Tam už loni vždycky problém, jestli bude hrát ten nebo ten. Všichni tu na talentu, ale v podstatě problém to nějak poskládat dohromady. A to musí se říct, mají ty talenty nejenom na palce, ale i na nadhozu. Jo. Hunter Green, tam bych řekl, všichni čekáme breakout, jestli už se mu to povede konečně dát dohromady, ale to je prostě nadhozovač, ten snad hází, já nevím, 103 nebo 105 nebo něco takového, to je úplně blázen. Takže kdyby to dal dohromady s nějakou kontrolou těch nadhozů, tak by mohlo být úplně až na Cy Young, uvidíme. A nebo to taky může být zase další průšvih, samozřejmě, klidně. Ale mají Eliho de la Cruz, mají tam Noelvio Marteho zase na pálce, jako kteří by mohli zase být o stupinek lepší. Jo, de la Cruz jste měl spoustu strikeoutů. Promiň, přijde o půlku sezony kvůli trestu za doping. Jo, vlastně, ano, máš pravdu, vidíš, to jsem si vůbec neuvědomil. A já už to si obsal, že ho musím draftovat, nemůžu ho draftovat. No, můžeš, ale jenom za dolar. No, za dolar, no. Ale ani to ne, hele, na ní nebude mít DL spot, bude NA, takže ti tam bude vyset. Právě, no to je blbý. Ale třeba se zvědavě, jestli letos například v takových Pirates uvidíme Paula Skence, že jo, jedničku loňského draftu, od kterého se hodně očekává a já si myslím, že by mohl velice rychle vystoupat a letos už bychom jej mohli pravidelně možná po All-Star break vydat i v Major League. Já myslím, že určitě dřív než později, co uvidíme v Major League, možná už v červnu před All-Stars Games, protože to je obrovský talent, jednička draftu, háže víc jak 100 mil v hodině a není zas tak mladý, je mu asi 23, v loni hrál na univerzitě už, tak proč ho nezavolat, když Pirates ho určitě využijou. A loni mimochodem Pirates měli skvělý vstup do sezóny, asi první dva měsíce, bych řekl, vedli divizi, až někdy kolem půlky se to zlomilo v jejich neprospěch. A podepsali, myslím, že úplně dva nejdelší kontrakty, nebo dva ze tří ve své historii s Brianem Reynoldsem, outfielderem a s Mitchem Kellerem. U toho Kellera teda to je bylo mě s otazníkem, ale budíš, aspoň tam mají nějakou takzvanou kotvu v té rotaci. Ale otázka je u nich zase, jako jestli konečně třeba hráči jako Brian Hayes nebo O'Neill Cruz
vydrží celou sezonu zdraví a budou hrát to, co se od nich očekávalo, když byli jako nováčci. Jo. Hlavně ten O'Neill Cruz, tam to je ohromně vyhypovaný prospekt, musím říct, ale pořád nějak nemůže zůstat na tom hřišti. V loni on přišel celou sezonu, protože se zranil hned snad druhý týden. No. A to zranění si udělal sám, když slidoval na domácí metu a zlomil si u toho kotník. Takže doufám, že už to někdy nezopakuje tohle, ale je to trochu jiný případ než třeba Royce Lewis, jo, který mají pořád někde natržený sval, nějaký vazy je pobolívají, rameno, loket, koleno. O'Neill Cruz prostě měl zlomeninu a to je, doufám, jenom jednorázová věc. Mm-hmm. Mm-hmm. Dobrý, tak pojďme teda si dát vaše tipy. Jirko, o tebe je to jasné. No dobře, já prostě musím tipovat Cubs. Martine, kdo vyhraje? Já tady taky tipuju Cubs. Ale mimochodem jsme se ještě nezmínili o Cardinals. Já si myslím, Cardinals, že určitě oni se samozřejmě zlepší oproti loňsku. Nevěřím, že skončí poslední, nicméně moc tomu taky nerozumím, taky jsem z toho byl překvapený, když jsem to načítal, a proč je na tolika místech jsou typovaný na číslo 1. Já nevím, já jako na tu, na tu rotaci, kde už teď vypadl Sonny Gray, bohužel. Tak ta rotace je hrozně vlastně taky slabá, no. Jsou tam takový veteráni úplně, kteří ale produkují dost příšerný čísla. Jednička v rotaci teďko po vypadnutí, kde je Miles Mikolas. Mm-hmm. A ten prostě si dá era pod. Máš tam Flahertyho? Oblávám ty jejich rotace. Flahertyho tam nemáš, ten už je... Už je pryč. Kde je? V Tigers nebo Royals? V Tigers. Já to bylo ní. No, ale no, i tak, jako, pořád, jako, hlavně, ale mají ty zkušené hráče. Pro mě například Nolan Arenado, jo, když už dlouho není v Rockies, tak pořád je patří mezi top 2-3 jako hráče na třetí metě v lize. A loni měla jako trošku dropdown, ta jeho sezona byla špatná a já věřím, že letos se zvedne a půjde nahoru a bude mnohem lepší. Máš tam pořád Paula Goldsmitha, Lars Nootbaar, jo, a tyto hráče, Tommy Edman. Já nevím, já bych to možná neviděl až tak černě, ale dám je teda na první místo. Cardinals. Tak jo. Aspoň někdo. Dobře. Borci, jdeme další divize. Čeká nás tady podle The Athletic, jdeme po pořadě. Tahle bude zajímavá. Národní liga Východ. A tady z mého pohledu, nevím, máme tam Mets, kteří předešlé roky slibovali, že chtějí jít na vítězství ve světové sérii, ale loni, jak to rozpustili, tak nějak jako řekli, že nejbližší 2 roky asi s nima nemáme počítat. Souhlasíte? Letos určitě ne. I když rozpočet pořád mají jeden z nejvyšších, tak se jim to trochu rozpadlo pod rukama. Nedivil bych se, kdyby letos v létě zase spíš prodávali, než přidávali. Takže s Mets já úplně nepočítám letos. Tam jsou jiný kandidáti. Rozhodně jsou. Máme tam jednoho z velkých favoritů na možná celkové vítězství, a to je Atlanta. Ta, nevím, jestli budete se mnou souhlasit, ale jako poslední 3 roky, 4 působí velmi silně. A jako třeba zrovna pro mě byla loni jako jedním z největších, možná větším favorit na vítězství ve světové sérii a celkově možná nejsilnější tým celé Major League. Nakonec to ale nedotáhli. Dokážou to letos? Bohužel je vždycky vyřadí Phillies v playoff. Ale já koukám, že Fangraphs je má že jim dává šance 1-4, že vyhrají titul letos, což je obrovský číslo, to bych nečekal. Zvlášť když vlastně Dodgers posilovali tak, jak posilovali. Ti mají šanci jenom 15%, ale Atlanta 25%. Takhle před sezonou. Jo, oni jim dokonce dávají, že udělají playoff, mají nejvyšší číslo, 98,6, takže prakticky jako nyní už můžete sázet a věřit tomu, že prostě Braves jako 100% playoff udělají, protože 98,6, to je tam jako by se musela zranit půlka toho týmu. Ale on ten jejich tým je fakt ale hodně kvalitní, jako. Tam není slabina. Tam fakt není slabina. Spolu s Dodgers jsou to určitě top 2 jako powerhousy ve všech sportech. Ale všimněte si, že oni to dělají ale jiným způsobem než Dodgers. Mají fantastický tým
Ale jako za, teď nemám to tady otevřené, ale snad za poloviční peníze? Ono to dají takhle? Ano, a většina těch hráčů jsou v úvozovkách vychovaní právě u Brave. Jsou to prostě jejich drafty a jejich skvěle uzavřené kontrakty. Takže jo, tam prostě není tady co musíme vzdát hod právě těm bafunářům, kteří to prostě celé takhle dělají. Tak. A je tam samozřejmě nejlepší hráč Neška a Kuňa. My jsme mimochodem, já nevím, jestli jsme dost zmínili to, co on dosáhnul loni. My jsme se bavili po sezóně někdy v listopadu, jsme schrnovali sezónu. On prostě loni dal 41 houbranu a 73 met ukradl. A předtím to se stal pátým členem klubu hráčů, kteří dali 40 houbranu a 40 ukradených met v sezóně. Jo. A nikdo z těch ostatních v podstatě nedal nic víc než třeba 45 plus 42. Tohle je úplně absolutní úlet. A když jsem četl analýzy, tak se jako... Samozřejmě se dá o tom diskutovat, ale diskutuje se o tom, jestli tohle nebyla vůbec nejlepší individuální sezóna jednoho hráče v historii baseballu. To, co on asi četl stejný článek. On je první hráč, který dal 40 houbranů a 70 ukradených met. I 40 a 50. 40-50 nedal nikdo. No a on měl 40-70, neuvěřitelný. No, fakt neskutečný, ale díky němu jsou... Pak tam je Olson, že jo, prostě úplně to je hráč zase na 50 houbranů každou sezónu pomalu. A úplně ve stínu jsou potom hráči jako Albies nebo Riley, což jsou absolutně fantastický hráči na svých postech. Tak jo, úplně totální špička v celý MLB. A to jsme se ještě nebavili o rotaci, šo? kde je prostě Strider, který měl teoreticky špatnou éra, někde až kolem 4 loni, ale prostě byla to z velké části smůla nebo nějaký nepovedený starty, ale jinak všechny ostatní metriky a jeho strikeouty byly úplně neskuteční. A to on je teď vedený tady jako starting pitcher 2 za Maxem Friedem. Takže ten tým prostě opravdu je úplně neskutečný a uvidíme, jak se s tím tentokrát poperou v playoff. No, tam to nebude u té základní části. Možná by to chtělo trošku přistoupit k té základní části nějak jinak. Jo? Já nevím, ale jak u nich, tak u Dodgers mě to přijde, že jako kdyby to v tom playoff byly jakoby nějak opařený, nebo je to možná tím, že mají takový náskok na čele té divize, tak prostě... Že nemají ten drive v tom září, nemají ten, no? Přesně, nemají ten drive, ano, pak ty ostatní týmy, které musí bojovat do poslední chvíle, tak jsou úplně napumpovaný a potom je prostě převálcují jenom tím takovým iframe, když použiju tohle slovo. Jirka tady zmiňoval, že vlastně Braves vždycky skončili na pálkách Phillies. Phillies taky by rádi jako už konečně ten titul. Mají tam Bryce a Harpera. Dočkají se letos. Já myslím, že teď dali světovou sérii dvakrát za sebou a hodně by mě překvapilo, kdyby tam šli po třetí za sebou. Ne, oni přece byli vlastně D-backs. Oni tam skoro byli, vlastně. skoro byli dvakrát ale... za sebou. No. Pak to ale došli do finále Národní ligy dvakrát za sebou, takhle jsem to měl říct. Myslím, že letos, teda jako těžko říct, co se stane v říjnu, ale netypoval bych, že se tam znova dostanou, protože Dodgers a Braves musí hrát to finále Národní ligy proti sobě, tam já si to nevím představit jinak. To jsou zase statistiky, já bych tě jako z toho dlouhodobého pohledu věřil, ale každá sezóna je prostě individuální a zase na druhou stranu. Je tam pořád Harper, pro mě úplně unikátní hráč, je tam třeba Schwarber, který prostě si odvede to svoje, ten tam prostě nasází 50 homerunů a teďko Trey Turner nebo Real Muto měli oni takovou podprůměrnou sezónu na své poměry a já bych si byl skoro jistý, že oba se zlepší. Jo, když vydrží tyhle ty hráči zdraví, tak se taky bavíme jako o jednom z nejlepších line-upů v lize. Je tam prostě furt Castellanos a takovýhle hráči. A na nadhozu jsou taky dva úplně top nadhazovači, Wheeler a Nola. Ale pak samozřejmě ta rotace už je slabší. Ten ale na těchto dvou právě vždycky pak stojí ten jejich úspěch v playoff. Protože oni mají tyhle dva, kteří tam ale Zach Wheeler má opět poražení sezonu před koncem smlouvy. Vlastně, jo, takže ten se bude snažit. Taky motivace. Jo, a zajímavý je, že odešel tam sice Kimbrel už loni, ale že to jsem zase hodnocení bullpenu a prostě tam byly Phillies jako číslo jedna, jo, kolem já nevím, teď vozovka closer Alvaráda, je tam prostě strašná spousta super relieverů a Phillies mají i tu sílu v bullpenu, takže kdyby se jim třeba nikdo nezranil a kolem tady deadline by přivedli nějakého nadhazovače,
Tak za mě úplně klidně. Nemyslím si, že by to bylo na to, aby v základní části prohnali Atlantu, ale vůbec nevidím důvod, proč by nemohli v playoff vyřadit Atlantu nebo Dodgers. To budou úplně otevřený série. Tam v říjnu pak už je to chaos, prostě tam se může stát cokoliv. Takže shodneme se na tom, že Braves a Philly jsou jednoznačně favoriti divize, ale kdo skončí poslední? Budou to Marlins nebo Nationals? A nebo Mets? No určitě Nationals, to si myslím, že tam není na čem spekulovat, protože tam já musím zmínit Patrika Corbina, jo, on díky svojí mega smlouvě pořád tam hraje, on pořád hází přes 30 zápasů za sezónu a loni měl nejlepší sezónu z posledních tří, kdy dosáhl ERA 5,2. Jo, prostě 32 zápasů, oni ho tam prostě nechají házet, protože mu prostě tolik platí. Podobný jako ten Javi Baez v tom Detroitu, i když ten Corbin aspoň prostě teda v uvozovkách sní ty směny a prostě nějakým způsobem to odhází, ale je to strašná ostuda a na pálce jsou nějaký zajímavý jména, možná i do budoucna, ale prostě zase teď tam přišel Joey Gallo a prostě s takovýma hráčem se jako... A mají ale toho prospekta, ten Dylan Cruz, ten... Dvojka draftu. No, ten by mohl být zajímavý, že jo, na spojce. Jo, určitě. Je tam James Wood, taky super prospekt. Jako mají tým do budoucna, ale až tak za 2-3 roky si myslím. Jo. Já to pak říkám, Lane Thomas byl loni samozřejmě super a CJ Abrams je určitě takový... A co? Nejlepší z těch rizí base stealerů v lize možná. McKenzie Gore na nadhoz. Porci, a co takový Miami Marlins bez Sandyho Alcantary? Tam ty zranění je zaříznou, no. Ale jinak je to... Mě by hrozně bavilo, kdyby se konečně povedlo Jazz Chisholmovi taky odehrát nějak celou sezónu s dobrýma číslama, to co se od něj čeká. A přišel tam Tim Anderson, jo, z White Sox. To je hráč, který loni úplně spadnul na totální dno, že jo. All-Star několik let, on snad vyhrál betting title, nebo v americký lize za White Sox. Teďko přichází do Marlins a zkusit ještě, jestli by se nedokázal zvednout. Takže na to jsem zvědavý. A mají mimochodem Luise Araez, že jo. To je hráč, který loni až někdy do srpna táhnul šanci na to, že bude pálit 400 v sezóně. Nakonec teda pálil asi 350, ale i s tím suverénně vyhrál betting title v národní lize. Takže jako ten tým není nezajímavý, ale prostě ty zranění na nadhozu. No bez Alcantary já jim nevěřím. Jako Alcantara byl pro mě poslední roky, jako co se týká fantasy, vždycky jako v draftu jednička, kterou jsem chtěl. Jo, a dělal pro mě spoustu a letos jako pro mě Marlins, bez něj budou tým, který, nevím, asi nebudu sledovat. Naopak, já myslím, že ten nadhoz mají hodně zajímavý a že jsou takový černý koně v té divizi. Je tam Luzardo, je tam Trevor Rogers, který se může vrátit, mají tam prostě Edward Cabrera a Eury Pérez, to jsou mladí nadhazovači, aktuálně teda zraněný, ale pokud se uzdraví, tak ta jejich rotace bude hodně silná, ale spíš si myslím, že na pálce to taková síla není, aby to stačilo na Philadelphia a Atlantu. Dobře, tak pojďme to teda uzavřít tuhle tu divizi. Kdo ji vyhraje? Martine? No určitě Braves. Braves, Jirko? Braves. Tak já jdu do Phillies. Super. To se mě potěšil. Ale já jsem zvědavý, já jdu fakt schválně se snažím jako jinak než vy. A jsem zvědavý, na konci se já to fakt tady píšu. A kdo teda se víc trefí. A jestli to vyhraju, tak se budu smát diagonu. Dobrý, pojďme poslední divize, protože to je asi zase z mého pohlediska hodně zajímavá. A to je Národní liga Západ, pánové. Dodgers, Giants, Padres, Rockies, Diamondbacks. Jako až na Rockies, 4 velmi kvalitní týmy a zase to bude řežba. Neskutečná. Ukázali to už vlastně první dva zápasy teďka v Koreji. Jo. Co předvedli Dodgers, Padres vlastně, to byla to lahutka. Hlavně první zápas, jako tam dominovali nadhazovači, druhý zase to řezala pálka neskutečně. Vlastně Padres poprvé nasázeli víc než 15 do běhu vlastně historii Dodgers. A já si myslím, že na takovéhle zápasy se můžeme v této sezóně těšit této divizi. To je podle mě možná nejzábavnější divize ze všech šesti, protože nevím, jestli je to tím, že jsem tam v Kalifornii byl na výletě, že si to umím jako líp představit, ale Dodgers prostě super tým. Arizona v loni ve světové sérii byla Padres, sice
a trochu ztratili ten svůj lesk, ale furt mají skvělý tým. San Francisco posilovalo, taky ohromně bohatý tým, takže všechny tyhle čtyři týmy se budou snažit tu divizi vyhrát, ale ten favorit je tam naprosto jasný do soudu. Rockies, jako, je mi to jasné. Ano, ano, ano. Já jsem chtěl říct. Jo, ještě tam se to spletl, ne? Já jsem zapomněl. No, takže skončil se ti do řeči, můžeš pokračovat. Favorit je jasný? Ne, to už bylo všechno. Aha, jo, takhle. Dobrý, hele, otázka je, ono to je vždycky taková honitba za Dodgers. Jo, budou Dodgers vlastně nejlepším týmem divize, nebo ne? Protože třeba pamatujeme si začátek toho minulého desetiletí, Giants rozhodně nebyli jeden z nejbohatších týmů. Já si pamatuju, já jsem byl v roce 2016 tehdy i vlastně v jejich komplexu na spring training v Arizoně a oni to byl takový jako možná jeden z nejchudších týmů jako. Jo, a zrovna měli za sebou sezony, kdy vyhráli třikrát světovou sérii. Jo, to samozřejmě, ta doba se už trošku změnila, ale pořád jako máš tam ty různé přístupy a já nevím, jako budou Dodgers ti nejlepší, protože mně se opět zdá, že všichni jako jo, Dodgers podepsali Otány, jo, podepsali jako já nevím, Yamamoto a tak dále, jo, že ti to mají jasné. Ale já bych s tím až tak úplně nesouhlasil. Když se dívám, i jak podepisují hráče, zrovna ti Giants, jaké hráče podepisují Diamondbacks a jak vypadají třeba i Padres, tak si myslím, že Dodgers to budou mít strašně složité v této sezóně. No, ono je těžko proti ním sázet prostě přece. No. Přišli Ohtany, Teoscar Hernandez na pálku přešel Yamamoto. Ale Ohtany nebude házet, to je důležité. Nebude, ale na pálce doufejme teda, jak jsme se bavili, že hrát bude. A tam určitě bude super kvalitní, on mimochodem i ukradne dost met třeba. A dá těch 60 homerunů, pamatujte. Dá těch 60 homerunů, jak říká Jirka, to je další věc. A kromě toho tam samozřejmě jsou Mookie Betts, Freddie Freeman, prostě neskutečná síla. Já tam vidím problém v tom zdraví nadhozu. Jo, já se obávám, že tam v podstatě kromě Yamamoto mají všichni ti nadhazovači zdravotní problémy. Mm. Měl by se teda vrátit Walker Buehler, Tommy John surgery, zraněný je třeba i Kershaw, Glasnow, prostě super akvizice, ale zase on prostě má maximum v kariéře asi 125 směn za sezónu. To je prostě hrůza. On jako když hodí v podstatě sezónu, tak bychom měli třeba, že hodí 160 směn, tak bychom z toho měli být úplně v šoku. Protože to prostě zatím za těch 5-6 let, co se pohybuje v lize, tak to prostě nedokázal. Takže jsou tam obrovské rizika na tom nadhozu a proto si myslím, že třeba je někdo může trošku prohnat a bude to opravdu záležet na tom, jak se těm nadhazovačům bude dařit. Teďko viděli jsme taky Yamamoto, taky neměl úplně snadný ten první start, i když to je prostě první zápas, tak z toho nemůžeme vyvozovat závěry, ale nebylo to přesvědčivý a teďko tam, když se dívám, James Paxton, to je úplně reklama na listinu zraněných, jo, to jsou takovýhle hráče tam mají na tom nadhozu, takže z toho důvodu, ale zase na druhou stranu, oni to mají hrozně široký a mají tam i nováčky nebo prospekty, kteří se tam tlačí do té rotace, takže je možný, že tam někdo i vystoupí z těch mladých hráčů a ještě zazáří víc, než třeba ty fůzovka hvězdy typu Glasnow. Ten se zase zraní. Takže podle mě je těžko proti ním prostě sázet a díky té pálce, která je úplně opravdu neuvěřitelná a jenom Braves tam podle mě můžou konkurovat, tak by tu divizi prostě měli nakonec celkem komfortně vyhrát. Zajímavá statistika. Ty Dodgers, promiň, mají hrozně širokou soupisku v těch nadhazovačů, i když, jak jsi říkal, můžou být zraněný, tak jsou tam ty mladí junioři, nebo ne, junioři věkem, ale 22 let, 23 let, kteří jsou v těch nižších ligách a teď ani je pořádně neznáme, ale Emmett Sheehan, River Ryan, Dustin May je tam sice zraněný, ale možná se vrátí. Kershaw se vrátí někdy v létě. Prostě... Ale mezi tím se zraní zase Paxton, že jo? Jo, jasně. Ale... A Glasnow a snad na Yamamoto, no. Stačím 5-6 nadhazovačů, no, jako starterů, myslím. A o Yamamoto bych se vůbec nebál, tam
podle mě teď to byly nervy, to bylo vidět, že jo, my jsme Yamamoto vydali házet jako v NPB, vůbec netrefuje, takže... přesně tak, vůbec netrefoval ty svoje místa, a ten jeho splitter vůbec neexistoval vlastně v tom zápase, takže to je úplně jiný hráč. No. Jinak jako funny statistika, já se tady dívám, že oni vlastně udělali posledních 11 let po každé playoff, ale oni budou hladoví, protože vlastně jenom jedno vyhrali světovou sérii z těch 11 let. Jo, oni byli vlastně, když si vezmeš, tak těch 11 let skoro po každé byli jeden z největších favoritů na vítězství, ale jenom jedno to vyhráli. Jo? No, obvykle a to je zařízli Astros. Já bych se nedivil, kdyby dalších 11 let to zopakovali. Mm-hmm. Proto podepisovali Otaniho na 10 let a dělali další tyhle dlouhodobý kontrakty. Tak. Já si myslím, že oni mají tolik dlouhodobých kontraktů, že to nemůže dopadnout dobře. To je to. Víte z těch našich předchozích ballcastů, že za mě tohle to rozhodně cesta k úspěchu není a tam prostě dojde k nějakému průšvihu a dopadne to stejně špatně. Ale celkově finančně, jako do budoucna výhledově, jak když vidím, kolik mají těch odložených plateb a podobně, že to je jako zajímavé. Jim se vyplatí zbankrotovat, podle mě. Až Ohtani se bude chýlit ke konci kariéra, tak se jim bude normálně vyplácet zbankrotovat a prostě zložit si nový tým na zelený louce, mám pocit. Já jim věřím, že ví, co dělají. Že to mají, no, protože máš tam ještě Freddyho Freemana a tyto lidi, kteří mají taky odložené platby, že jo, to není jenom Otány, my jsme to rozebírali, Martin, myslím, jak jsme tehdy dělali. Tak. No. Takže, hele, uvidíme, no, na to se zvědavý, ale máš tam další týmy, které jsou zajímavé, jo, to Padres, jo, ti sice přišli o Juana Sota a Blakea Snella, ale jako... No, naposledy jsme se bavili, bavili jsme se o tom, jak najednou jim začaly chybět peníze a že se museli půjčovat na to, aby mohli zaplatit těm hráčům, co to je samozřejmě pryč. Ale vlastně, když se na to podíváme, tak oni i dost dobře posílili a v podstatě je to, zase jsou tam ty otazníky v rotaci. Prostě Yu Darvish už je mu 37 nebo bude letos. Musgrove taky pořád na listině zraněných. Teď teda přišel ten Cease právě, tam se hodně doufá, že nahradí trošku Snella, který odešel. Ale na pálce ta kvalita tam podle mě pořád je ohromná. Když se na to podíváme, Bogart, Tatis, Machado, teďko Kim, Haseong Kim, Universal. Loni strašně zazářil a přesně takový hráč má pro ty týmy obrovskou hodnotu. Já bych to s nima neviděl vůbec špatně. No. Zase mně to přijde, že by... A plus, loni musíme říct, oni skončili teda s bilancí 82-80 a dva zápasy za playoff, ale oni teda měli podle skóre mít bilance asi 90-72, něco takového. Oni měli podle počtu ranů, který dali a který dostali, tak měli do toho playoff úplně suverénně postoupit, takže měli oni i hrozně moc smůly, plus třeba Machado měl zase podprůměrnou sezónu, tam se podle mě dá určitě čekat, že zase se zvedne. Takže mně se ten tým docela líbí a já bych jim přál ještě, aby takhle trošku překvapili, kor potom, co odešel Soto. A co Giants? To je takový těžkočitelný tým pro mě. Logan Webb a pak? Dělali posily, přijímali nějaký posily, ale právě, jsou to opravdu tak velký posily? Jako, nevím. Já samozřejmě jsem nadšený, že Blake Snell skončil v Astros, tož rozilo, protože podle mě to je úplně příšerná posila. Samozřejmě po druhý vyhrál Cy Young, ale vůbec bych se ho nepřál ve svým týmu. Podle mě to jako neskončí dobře, jednak se zraní a jednak prostě on jako nemá výdrž v těch zápasech. Strašně. Dobře, ale tak mají Jordana Hicksa zase pro... Ale to je takový experiment, reliever, ze kterého se rozhodli udělat startera. Někdy to vyjde, ale... A když se člověk podívá na tu pálku jejich, tak vlastně... Dá se říct, že jim teda moc nevěříte, jak vás tak poslouchám. Ono takhle, je tak tím říct jako poznámku, že oni jsou tak trošku, a ty už to sám zmiňoval, oni jsou tak trošku ta národní ligy. Jo. Oni prostě tu sestavu takhle sestavu z těch univerzálů, tak aby to tam mohlo rotovat a v podstatě nemývají poslední roky ty hvězdný jména. Předloni, myslím, měli tu superovou sezónu svoji, kdy ho poháněli Dodgers a potom bohužel teda v playoff vyhořeli, ale taky tam žádný úplně super jména nebyly a přesto se dostali daleko. Takže z tohohle pohledu, jako
ohledně filozofie, která tam prostě je podobná jako třeba v té Tampě, tak si myslím, že není radno je úplně odepisovat, ale prostě ta sestava, jsou to spíš veteráni a a těžko si představit, že oni by dokázali umlátit Dodgers, ale třeba i Padres. A musím říct i Diamondbacks. Takže já bych byl překvapený na konci finále, kdyby byl lepší než čtvrtý. Ale říkám, nesmíme je nikdy odepisovat. Dobrý, a ještě jeden tým bych zmínil. Roky zase nemá moc smysl zmiňovat, jako, i když jsem jejich velkým fanouškem. Ale Diamondbacks loni udělali světovou sérii, ale letos, jako oni mají dobrý tým, ale myslím si, že to byl takový ten výstřel, takový ten asi bych řekl možná náhodný, že by osobně bych si normálně nevsadil peníze na to, že Diamond, jakože udělají playoff klidně, jo, že budou třeba na druhém místě a nebo možná třetím a udělají tu wildcard jako do playoff, jako ano, to tam bych se spíš divil, kdyby Diamondbacks playoff nebyli, ale jakože by zase měli doles až tak daleko. V loni chytli hroznou formu v září a pak v říjnu. Právě tak, no. A vlastně do té doby nebyli úplně na špičce, ani se podle mě úplně nepočítalo, že by se dostali do playoff, ty šance neměly moc velký, ale ten závěr sezony prostě jim skvěle vyšel. Ale těžko říct, no, jestli oni to můžou zopakovat. Oni měli dobrý bullpen jako v tom závěru sezony. No, ale jako jo, ale v playoff jim potom vyhořel i ten bullpen. Ale teda ve světové sérii aspoň. Ale vidět, že jsou pak jasně slabší, než Texas byl. Nicméně pořád, mají Corbina Carrolla, to je to jako superstar, že jo, nováček roku a tam se dá očekávat minimálně zopakování těch skvělých výkonů z loňska, se dá říct. Je tam za mě několik podceňovaných hráčů. Ketel Marte, Lourdes Gurriel, který přišel před loňskou sezónou z Toronta, Christian Walker, už v podstatě veterán a jakoby nikdy se o něm nějak nemluví, není to nějaká hvězda novinových článků, ale prostě strašně solidně produkující hráči, to samý ten Marte právě a taky v playoff. Myslím, že ten Marte měl loni úplně nějakou úžasnou sérii hitů v playoff. Jo. A přesně kolem těchto hráčů oni to mají postavený, když se k tomu přidá ta hvězda, ten Corbin Carroll, tak si myslím, že to může úplně v pohodě zase fungovat. Je tam prostě i Gabriel Moreno, hrozně zajímavý catcher, který jako jeden z málo catcherů by se třeba mohl přiblížit i k průměru 300. Jo. Ten on nedá homerany, ale prostě on prostě solidně bude pálit a naopak tam přišel Eugenio Suárez ze Seattle právě, což je takový zvláštní hráč, který zase naopak dokáže dát spoustu homerunů, i když tam ten průměr je zase mizerný. Takže když by to zase klaplo dohromady, když ty hráči budou mít svoji solidní sezónu, tak si myslím, že můžou být hrozně dobrý a ta rotace není vůbec špatná. Za Gallen mě se osobně hrozně líbí, je tam pořád Merrill Kerrill, je tam Brandon Fát, nováček, který loni taky pomohl k tomu úspěchu v playoff a myslím si, že nemusí být špatný, ale zase těžko si myslet, že by dokázali úplně v základní části dlouhodobě konkurovat do Dodgers. Tam prostě až tak daleko bych to neviděl, že by to takhle mohli dokázat. Já bych je typoval, no tak zeptej se. Ne, já už mám teď vaše tipy na vítěze, takže ještě poslední. To jsem chtěl říct právě. Jo, takže ty říkáš, že vyhraje kdo, Jirko? Já bych typoval, že právě Arizona si to se San Franciskem rozdá o třetí místo, druhý bude San Diego a Dodgers to jasně vyhrajou. Martine? Já to vidím stejně. S ohledem na tu hloubku v uvozovkách rotace Dodgers, i když se tam někdo zraní, tak tam prostě přijde někdo jiný. A oni i ten bullpen mají ve skutečnosti dobrý, my jsme se o tom nebavili a prostě ta pálka je superová, o tolik lepší než všechny ty ostatní týmy, že bych to tak viděl taky. No. Dobře, tak jedám Giants. Proč ne Rockies? Ty jsme se o nich vůbec nebavili. Aspoň jedna zajímavá věc se tam přece stala, že podepsali na 10 let teďko s Tovarem, nebo na kolik let to podepsali? Jo, ale třeba hráč, kterého já bych třeba doporučil sledovat, tak je Nolan Jones pro tuhle sezonu. Jo? Takže píšte si Rockies, pravda, když už někdo Nolan Jones. Mm-hmm. Dobrý, a mám pro vás ještě jednu anketku, takovou rychlou. Nakonec dáme si takové, kdo letos vyhraje světovou sérii? To si můžeme rovnou hodit nějakýma kostkama tady. Těžko pojďme, říct. Hele, já to tady chci mít, takže pojďme na to. Ale tak já typuju Dodgers. Dodgers, Jirka. Martine. Já zkusím Phillies. Phillies. Martin. Dobrý,
A já už jsem to vlastně naznačil, jak jsme to rozebírali, já dávám Braves. Mm-hmm. Takže tak, pánové, mám někdo to z národní, někdo z národní ligy prostě. Vlastně, no, no. Tak, borci, já to tady všechno mám. Hele, těším se po sezóně. A tohle si to rozebereme. Jo? Mm-hmm. Já se tady chci ještě pokud někde odfotit. Ano, já mimochodem dám na naše fórum na MLB.cz, sice je tam skoro mrtvo, ale aspoň každý rok před sezónou si tam dáme jenom diskuzní příspěvek, kde natypujeme právě vítěze divizí, světovou sérii, nováček roku, MVP a tak. Mm. A pak se na to můžeme taky zpětně podívat. Já na to možná hodím odkaz i do Discordu, jenom aby jsme, protože tam se to hezky uloží, snadno se k tomu pak vrátíme na konci roku právě. Ale ten papír a uvidíme v listopadu, no. Tak, tak. Tak, pánové, já vám moc děkuji, že jste si udělali dneska čas na tohle povídání. Bylo to trošku delší a jsem taky rád, že se spoustu lidí na to dívalo. Martine, opět moc děkuji. Vím, že fičíte, za chvilku vás čeká nějaký ten fantasy draft, takže... Ano, ano, za 20 minut draftujeme. Já musím stihnout ještě večeři. Tak to hodně štěstí. Máš co dělat, já jsem už taky vlastně ještě nevečeře to vyvažuju, no, takže si dám něco dobrého. Tak, borci, já vám moc děkuji a moc si to vážím, že jste dneska věnovali tolik času pro toto povídání a zase uměl by takhle za naši trojici se někdy budoucnu setkáme. Doufám, že to bude až před playoff, Martine, jo, nebo před světovou sérii, tak obvykle my si vždycky dáme, že nebudeme řešit třeba za dva týdny, že Shohei Ohtani byl vyhozen v Major League a že protože dostal ban. Takže ještě jednou děkuji, Martine, tobě, děkuji, Jirko, taky tobě a děkuji všem, kteří jste se dívali nebo nás poslouchali a opět připomínám, pokud náhodou nás ještě neodběráte, dejte nám odběr, dejte nám like, sdílejte to mezi své známé a přátelé, no a sledujte taky Major League a taky Českou extraligu. S Jirkou určitě si už příštím dílu rozebereme, prakticky se blíží start české nejvyšší soutěže a je nejvyšší čas si rozebrat i to. Takže mějte se všichni krásně a co vám daří. Naschledanou. Díky za pozvání a krásnou sezonu všem. Ahoj.